Martinou Jehlenickou jsem se poprvé seznámil někde v roce 96, když jsem přišel do Trutnova, kde ona začala chodit do kurzu plavání rodičů s dětmi k panu Mošnovi. Dlouhý roky víceméně byla svěřenkyně kolegy Pokorného od přípravky někde od 8 let až do svých 16-17 roků a potom už to její trénování bylo takové, že chvíli tady, chvíli někde jinde. Martinu trénuje od jejich 8 let a v podstatě u mě s nějakým závodním plaváním začínala. Byla především hodně pracovitá, zarputila, plavala ve skupině, kde byly děti o 2 až 3 roky starší než ona. Byla tam Benjamínek a snažila se za každou cenu s nima vydržet. Tak my jsme byli tvrdší jako trenéři, to je asi jedna věc a byla tady dobrá tréninková skupina, my tomu říkáme naše zlatá generace, která vlastně Martina zbyla jako poslední. Ze začátku se tak nejevila, že by byla nějaký akcelerovaný talent. První medailové výsledky z mistrovství republiky žatstva začala přinášet tak kolem 12 let, ale potom už jich přinášela hrozně moc a každý rok a pravidelně na každém mistrovství republiky. Dokázala to, že byla prakticky na všech evropských a světových soutěžích, ať už juniorských nebo seniorských. Za velký úspěch považuji, že se kvalifikovala na světovou olympiádu mládeže, což je velký úspěch, protože tam startovali jenom 2 plavkyně z České republiky a pak samozřejmě mnohokrát byla na mistrovstvích Evropy, univerziádě, mistrovství světa. Tenhle rok ji čeká jako první závod mistrovství Evropy na dlouhém bazénu a pak doufejme, že se jí podaří kvalifikovat na olympijské hry do Tokia.